Vítejte ve středověku. Ahoj, já vás tady taky vítám. Tedy přesněji ve středověké slovanské vesnici, která na tomto místě stála již kolem roku 1000. Místo, kde se dnes scházíme, leží asi 2 kilometry za česko-bavorskou hranicí na bavorské straně. Jmenuje se Bernau. Až se sem přijedete podívat, najdete na okraji této moderní vesnice přitažlivou atrakci, doslova historický poklad. Tím pokladem je skanzen, muzeum pod otevřeným nebem. V něm můžete jako návštěvníci prožít skutečný středověký den. Tak do toho, je to tady vážně prima. Také jezdíte rádi na výlety? Cože? Na výlet? Hurá! To mám moc rád. Běžím si zbalit na cestu. Tak kam se vydáme? Za hranice naší země? Za hranice kontinentu? Do Afriky? Do Ameriky? Pojedeme autem, vlakem, autobusem? Nebo raději poletíme letadlem? Poplujeme velkou lodí po oceánu? Nebo si snad troufnete do vesmíru raketou SpaceX? Nic takového. Jsme přece ve středověku. A tehdy to s cestováním nebylo zdaleka tak jednoduché jako dnes. Ve středověku by velmi záleželo na tom, do jaké společenské vrstvy byste se narodili. Prostí vesničané necestovali téměř vůbec. Jednak jim to nedovolovali neustále zemědělské práce, jednak na to neměli prostředky. Cestování bylo také dost nebezpečné. Na cestách číhali labkové, kteří nejen loupili, ale i zabíjeli. V lesích se pohybovala divá zvěř. Důležitá byla také středověká mentalita. Lidé byli pověrčiví, báli se všeho, čemu nerozuměli. Daleké cesty přes temné lesy a pusté hory, obzvláště po soumraku, je děsily. Prr, strašidla! Já asi už nechci na výlet. Kdo a proč ve středověku cestoval? V žádném případě nikdo nepokládal cestování za dovolenou. V té době zkrátka nikdo necestoval jen tak pro zábavu. Jedním z hlavních důvodů pro cestování byl tehdy obchod. Zboží se dopravovalo na krátké vzdálenosti, například na trh do města, ale také po velmi dlouhých trasách tzv. Zemských stezek, často přes několik zemí. Obchodovalo se solí, kořením, voskem, vínem, potravinami, zejména medem, obilím, lojem, šunkou a podobně. Také tkaninami, kůží, ale také s luxusním zbožím či zbraněmi. Kromě dopravců zboží využívali středověké dálkové cesty také kuříři a poslové, někdy vandrovní řemeslníci cestující za prací, náboženští poutníci, například potulní mniši, kajícníci putující za odpuštěním, univerzitní studenti cestující z jedné univerzity na jinou, ale také rytíři s vojskem táhnoucím do boje, či panovníci s doprovodem, například na korunovaci. Co si ve středověku obléknout na cesty? Tak například v době Karla IV. Se poutníkovi velmi hodil široký vlněný plášť s kápí. Ten sloužil jako ochrana proti chladu a dešti, ale také jako přikrývka. Oblíbený byl klobouk se širokou krempou, chránil před deštěm i sluncem. Boty byly výhodou, chudí poutníci však chodívali i bosy. Důležitá byla hůl, nejen jako opora do náročnějšího terénu, ale také jako případná zbraň na obranu. Jako zavazadlo pro pěší sloužily různé textilní, kožené či proutěné mošny, torny, krosny. Na cenosti pak malé kožené váčky, nošené přímo na těle. Pokud se necestovalo se zbožím, bylo lépe nemít sebou příliš věcí. Tak to jsem vybavený správně. Tak už pojďme. No dobře, pojďme se tedy podívat, jak se ve středověku cestovalo. Po nejvíce pěšky. Ličtí soumaři, jak se říkalo nosičům zboží, byli schopni nést až 80 kg nákladu. Běžné denní trasy se pohybovaly v rozmezí 20 až 25 km.
soumaři chodili většinou ve skupinách, takzvaných soumarských karavanách. Často se také užívalo zvířecí síly. Uhodnete, o která zvířata šlo? Já vím. Pojedeme na koni. Ano, kůň je rychlý a silný. Je vhodný k jízdě i k zapřažení do vozu. Dobře zapřažený kůň utáhne až 1000 kg a na hřbetě unese až 170 kg nákladu. Na koni bylo možné ujet 50 až 60 km za den. Rychlí kurýři byli schopni urazit na koni i 80 až 100 km za den. Zde se samozřejmě počítalo s výměnou koně. Kůň je vůbec poměrně náročný. Na stravu, na ustájení. Náklady na dopravu koněm jsou tedy vyšší. Byl ve středověku spíše symbolem šlechticů, rytířů či biskupů. Často se k nošení břemen používal osel. Je obratný v horách, unese až 150 kg, je vhodný i k osedlání jezdcem a je méně náročný na stravu. Na kratší vzdálenosti se používaly různé kárky, tlačené lidmi, v přepravě těžších nákladů pak dvoukolové káry se zapřaženým zvířetem. Oblíbený a častý byl volský zápřah. Čtyřkolové vozy, tažené voly, sloužily i k dopravě osob, zejména žen s dětmi, starých a nemocných lidí, popřípadě k převozu zločinců. Kola vozů byla plná desková i loukoťová, vždy velká, aby snadno zdolávala vymleté a rozbahněné cesty, brody a podobně. Rozvor kol se pohyboval přibližně kolem 120 cm. Využívána byla i říční doprava. Loďky, vydlabané z jednoho kmene, známe již od pravěku a nazývají se monoxily. Oblíbené byly i vory. Jistota je jistota. A jak se lidé na cestách orientovali? S mapami a plánky se setkáme až v novověku. Poutníci byli spíše zvyklí dotazovat se na cestu místních. Pokud se nedalo domluvit jazykem, nastupovala gesta. V hlubokých pomezních vozdech nebyla orientace právě snadná. Značení bylo minimální, jen na hranicích bývaly místy mezníky a hraniční kameny, tu a tam kamenné kříže. Cesty sice byly v terénu výrazné, ale dalo se snadno omylem sejít ze správné cesty díky podloudnickým stezkám, míceným neplatiči cla či mýta, nebo zabloudit za špatného počasí. Tak to já radši nikam nejdu. Ještě by mě zastihla mlha nebo vánice. Kudy se cestovalo? Většinou po starobylých zemských cestách, ale nepředstavujme si žádné dálnice. Jednalo se nejčastěji, zejména v pohraničních lesích a horách, o nespevněné úvozové pěšiny s vyjetými kolejemi, blátivé a plné terénních nástrah. Až ve vrcholném středověku docházelo místy v blízkosti měst ke zpevňování cest a jejich úpravě. Zejména významným tzv. Zemským cestám byla od 14. století věnována pozornost. Cestování na takových komunikacích přinášelo neustále riziko zapadnutí v blátě, ulomení kola o terénní nerovnost, poškození koňských podkov, úrazu a podobně. Řeky se překonávaly pomocí brodů, mělkého úseku řeky, který lze přejít či přejet. Dodnes mají mnohé vsi či města na české i německé straně hranice ve svém názvu toto slovo. Český brod, německy fur. Ano, já znám například brod na Tichou, nebo furt in Wald. K překonání mělkých řek, potoků, bažin či mokřadů sloužily různé haťové konstrukce. Další možností, jak překonat řeku, bylo stavění mostů. Nejprve dřevěný, na významných místech pak kamenných. Jedním z nejstarších je kamenný most přes řeku Vltavu v Praze, později přejmenovaný na Karlův, nebo Maxbrücke přes řeku Pegnitz v Norimberku. Použití mostů však bylo spoplatněno, vybíralo se tzv. Mýto, s tím musel cestující počítat. K
odpočinku a pro bezpečnost cestujících byly zemské cesty vybaveny formanskými hostinci, kde bylo možné se najíst, ustájit a nakrmit zvířata a přespat. Mohla zde být i kovárna a dílna pro drobné opravy vozů. Podobné služby poskytovaly i některé kláštery při cestách. Ty bývaly mnohdy panovníkem také pověřovány, aby vybírali clo. To byl další poplatek, kromě mýta, s nímž museli středověcí obchodníci počítat. Platilo se často již při vstupu do tzv. Zemských bran, což byly jakési středověké celnice. Bývaly blízko zemských hranic a mnohdy spojené se strážními hrady. Takovými hrady byly například Přimda nebo Flossenbürg. Vládcům to však nestačilo. Ti si pro své cestovní pohodlí nechávali budovat speciální opevněné cestovní stanice. Jednu z nich za chvíli prozkoumáme. Strážní hrady a strážní stanice při zemských stezkách sloužily zajišťování bezpečnosti hranice, zemských bran i cestujících. Ale i ve vnitrozemí se mohlo ledacos přihodit. Na zloděje a podvodníky si cestující musel dát pozor i v hostincích. Velmi nerozumné bylo oddávat se alkoholu či hazardním hrám. Mnozí tak přišli o majetek a někdy i o život. No tohle! Někdo mi ukradl můj cestovní raneček! My, císař a král Karel IV., jsme, bez vší skromnosti řečeno, zdatným a zkušeným cestovatelem. Nejprve jsme jako český král museli cestovat do všech zemí koruny české, tedy nejen do Čech, ale i na Moravu, do Braniborska, Slezska, Horní a Dolní Lužice a do Horní, čili České Falce. S naším otcem, Janem Lucemburským, jsme se účastnili i křížové výpravy proti pohanským Prusům až do Litvy. Tam jsme navštívili slavné město Královec, které založil náš praděd Přemysl Otakar II. Výprava ale nedopadla podle našich představ a tak jsme se museli vrátit do Itálie. Volili jsme náročnou cestu přes Uhry, Chorvatsko a Dalmácii podél pobřeží Jaderského moře. Musíme si ale postěžovat na tamnější poměry, protože naši loď tam přepadli piráti. Nejslavnějším naším cestovatelským počinem ovšem byla naše římská jízda, kterou jsme podnikli v letech 1354 až 1355. V Římě jsme totiž byli korunováni císařem. Ať je císař, ať je císař! Hurá! Ať žije náš slavný císař! Předvečer našeho pompézního vjezdu jsme se vypravili do Říma inkognito, jako prostý poutník, abychom si mohli nerušeně a o samotě projít věčné město. Co by říšský císař, jsme pak museli často cestovat především mezi Prahou a Norimberkem, Frankfurtem, Cáchami a Lucemburskem. Nejslavnější ráz ovšem měly naše cesty do Avignonu, dvě římské jízdy a v závěru naší vlády také cesta do Paříže spolu s naším synem Václavem IV. Připravit takovou cestu přitom nebylo nic jednoduchého ani levného. Císař nemůže cestovat jen tak nalehko, jde o prestiž celé říše. Byli jsme proto doprovázeni početnou družinou. Mohučská kronika uvádí, že náš avignonský průvod tvořilo na 3000 jezdců. Inu, být slavným císařem něco stojí. Jistě nejen kvůli svému častému cestování pečoval Karel IV. O síť komunikací v říši, zejména o zemské stezky, dbal o jejich modernizaci a bezpečnost. Když získal Horní Falc, stará obchodní norimberská cesta získala obzvláště na důležitosti. Říkalo se jí Zlatá cesta, ale díky Karlovi ji dnes známe pod názvem Via Carolina. Vedla z Prahy přes Beroun, Rokycany, Plzeň, Vejprnice, Nířany, Horní Sekeřany do Kladrub, Stříbra, kde se větvila do dvou směrů, na Přimskou stezku, jež vedla k Přimdě a dále na Rozvadov nebo Tachov, a Chebskou, která od Stříbra odbočovala směrem k Chebu. Hlavní Přimská stezka pokračovala dále do Mýta, Milířů, Lučiny, Obory a Pavlova Studence.
Za hranicemi pak procházela městy Bernau, Blesberg, Pichersreuth, Neustadt an der Waldnaab, Altenstadt an der Waldnaab, Weiden in der Oberpfalz, Etzenricht, Kolberg, Hirschau, Sulzbach-Rosenberg, Ehrenfeld, Pommelsbrunn, Helsbruck, Lauf an der Pegnitz a Erlenstegen do Norimberku. Karel pojal plán pomocí zlaté cesty propojit západní Evropu a daleké severovýchodní krajiny. Cestu chtěl protáhnout z Prahy do Brna a odtud i dále větvit až k Baltu, do Kyjeva a do Uher. Tento smělý plán se mu však nepodařilo dokončit. Vykoupil v Horní Falci množství pozemků, aby cestu vybavil opěrnými body a obchodními stanicemi, jež by poskytovali cestujícím i jemu osobně co největší komfort a zejména bezpečí. Jednalo se o jakousi středověkou dálnici. Na konci 15. století se také využívala alternativní trasa Zlaté cesty, a to z Hirschau na Wernberg Köblitz, Leuchtenberg, Whitehouse a Přimdu. Tato trasa byla známa jako zakázaná cesta a umožňovala vyhnout se velkým clům a mýtům. Asi jsem zabloudil. Nevíte někdo o příjemné krčmě? A nyní se vraťme k cestovní stanici Karla IV. V Bernau a pojďme se podívat, co dokáže moderní, takzvaná experimentální archeologie. No tak, to si nechám líbit. Na poloviční cestě mezi císařskými městy Norimberkem a Prahou, přímo na někdejší zlaté stezce, vzniká cestovní rezidence ze 14. století, z doby, kdy Karel IV. Cestoval po své říši a ze zlaté stezky učinil jednu z nejdůležitějších evropských obchodních cest. Opevněné dvorce panovníkovi umožňovali cestování po jeho državách, a to i se skromným vybavením. V roce 1346 byl Karel v Bonnu korunován římským králem, což byl předstupeň pro jeho císařskou korunovaci o několik let později. Po této korunovaci se musel vracet do Čech přestrojen za panoše a velmi spletitými cestami. Tato zkušenost jej přiměla k budování rozsáhlé sítě opěrných bodů, opevněných dvorců. Velkolepý palác, dva masivní hrázděné domy, mohutná brána, důstojná kaple a ochranná zeď činí z tohoto místa druhé největší středověké staveniště v Evropě. Jehož výstavba dle odhadů potrvá celkem 20 let. Jen na 3 metry vysokou obvodovou zeď, která vymezuje areál o rozměrech 31 na 42 metrů, je zapotřebí přibližně 1000 metrů krychlových ručně štípané a tesané žuly. Použitý materiál pochází ze vzdálenosti do 40 km. Každý trám je samozřejmě tesán ručně, každý žulový kámen se štípe starými technikami, vápno je páleno ručně a ruda tavena na železo středověkými technikami. Na závěr si ještě pověsme, jak byli cestující středověkou společností přijímáni. Příchod cestovatelů, zejména bohatých a urozených, byl na jednu stranu vítanou záležitostí, neboť zvyšoval prestiž a blahobyt navštěvovaných míst. Na druhou stranu jsou námitky proti hlavním silnicím doloženy již v pozdním středověku. Jedním z důvodů bylo to, že po nich cestovala loupeživá vojska, cizinci a šířily se epidemie. Jiným důvodem bylo, že trať ani šířka cest nebyly pevně stanoveny a různými uhybnými manévry byla opakovaně poškozována a projížděna obdělávaná pole. Velký přísun žebráků a nemocných zase zvyšoval úmrtnost ve městech. Ale ani bohatí kupci nebyli vždy vítáni. Jejich velký počet na městských tržištích vytvářel konkurenční prostředí a vedl ke snižování cen, což se nelíbilo místním obchodníkům. Ne všichni cestující byli úspěšní a dorazili ve zdraví do cíle. Ve středověku nebylo ničím mimořádným, když cestovatel na své dlouhé cestě zemřel, ať už vyčerpáním, nemocí, úrazem či utonutím, nebo byl zabit. No to je mi pěkný závěr výletu. Co kdybychom se vypravili na skutečný výlet do skutečné středověké vesnice v historickém parku v Bernau? Tak pojďte, já už mám zbaleno. Brzy naschledanou v Bernau.